Ahoj. Ahoj. Vítejte u nového dílu Hovoru ze země. A tentokrát už nejsme ve dvou. Ano. Ale jsme ve třech. Koho tady máme? Máme tady našeho syna Maximiliána. Tak. Je to takový hezký, že nejsme už ve dvou. Ano. No, tak. Vy jste nám psali před naším vlastně porodem, jste nám psali fakt hrozně moc otázek ohledně toho, jestli budeme jako rodit v maringotce doma, jestli budeme rodit jako v nemocnici, jestli máme porodní asistentky, jestli máme porodní důlu. Fakt jste nás jako během, dejme tomu, ten poslední měsíc před tím, než přišel Maximilián na svět, tak jste nás zásobovali neskutečným množstvím otázek, na který vám teďka se budeme snažit nějak v kostce, v krátkosti, nebo během tady toho povídání vlastně odpovědět. Ano. Tak. Jinak našemu Maximiliánovi jsou dneska 3 týdny. Tak, ano. Je sobota? Ano. A tak jenom. že jsme se rozhodli to natočit ještě také za čerstva, dokud to ta paměť všechno nevymaže. Dokud to paměť nevymaže, no. Ano. Protože to bylo velmi intenzivní, bylo to velmi rychlé. Ano. No tak dobře, tak pojďme, tak já teďka budu vlastně tak jako moderovat teda, nebo se tě budu ptát na to, na co se tě ptají ty lidi, nebo na to se nás většinou ptali. Dobře. Protože přece jenom já jsem muž, ty jsi žena, ty to vidíš z nějaký tý svý, že jo, ty jsi ta hlavní tady ta postava a já jsem takový ten, který jenom pouze k tomu... A ty jsi porodní bába, ale já jsem porodní bába, k tomu se dostanem, tak fajn. Takže jak to teda celý začalo teda? Pojďme na to. No, zase takhle, jakoby dva lidi se potkají. Ano. A to je pravda, ano. Dva mají se rádi. Mají se rádi a vznikne o to miminko. Ne, ono je jako vlastně důležitý říct, že vlastně úplně ten začátek je to, že vlastně jsme vědomě počali. Ne, protože to je taky důležitý, že jo? Ano, chtěli jsme miminko. Ano, my jsme chtěli Maximiliána, ano. Takže my jsme vědomě jsme počali. Ano. Věděli jsme i kdy. V srpnu. Tak nejčastější otázkou bylo, jestli chceme rodit doma, což u nás znamená v horách, v 700 metrech v Maringotce, a nebo jestli pojedeme do porodnice. Ano. A my jsme to mlžili, my jsme to neřekli úplně jasně, vždycky jsme říkali, že máme více možností, je to o tobě dneska. A jsme rádi, že se nám nakonec vyplnilo to, že jsme rodili doma, i když to teda bylo ještě víc nečekané a extrémní, když jsme trošičku tušili. Ano. Ale jsme způsobem vlastně přirozený. Nutno dodat říct, že my jsme to neříkali jako záměrně do éteru ani nikde jako našemu blízkému okolí, protože jsme nechtěli vystavovat naše rodiny strachu, obavám. Nechtěli jsme vytvářet prostě prostor, ve kterém budou nějaký domněnky a prostě příležitosti vůbec k tomu jako vytvářet si zbytečně nějaký strach nebo obavu. Jo. Takže tohle to bylo jako pro nás jako nejdůležitější, nechat to tak nějak jako hezky v naší maringotkové bublině a to si myslím, že se i vyplatilo a jsme za to moc jako rádi, protože přece jenom jsme si vědomí toho, že kdyby pak na nás někdo jako tlačil a co kdyby a tamhle to a tamto, tak to je velmi jako tenký let a my jsme se tomuhle tomu prostě nechtěli vystavovat. No. Ano. Takže jsme trošku kamuflovali a říkali jsme, že máme porodnici ve Frýdku Místku. Ano. Což ale bylo jako pravda, že jsme počítali s tím, že kdyby cokoliv, takže pojedeme tam. No a nevtipnější bylo, že do té porodnice vlastně bychom se měli zaregistrovat vlastně v nějakém 36. 37. týdnu. No já nevím už ani Je to nějak tak to mělo být. já vím, že jsem se jako na to ptal, jako jestli tam jako pojedeme a pak jsme to úplně nechali vyšumět, že jsme ani nejeli se zaregistrovat do té nemocnice. Se nám ani nechtělo vlastně jako tu nemocnice do porodnice se nikam jako registrovat. To, takže... Protože já jsem říkala, ještě pořád je hodně času, teď nějaký ten porodní plán, že jo, tak já jsem si něco jako napsala do počítače, ale nic jsem si to jako nevytiskla, teď jako porodní tašku, že jo, už jako by měla být někdy měsíc dopředu jako zbalená a já ji tam měla jako by prázdnou tu tašku a furt jsem nakupovala ty věci na domácí porod, takže jsme měli jako doma madračku, měli jsme takový ty inkontinenční, že jo, vložky, podložky, prostě úplně obrovský, které jsme teda potom dokupovali, měla jsem které si 60, no to je jedno. No, prostě spoustu věcí na ten domácí porod a ta taška tam takhle jako
Jo. Byla, jsem si říkala, teď to je dlouhý, když to na mě přijde a bude něco v nepořádku, tak se tam nějaký věci jakoby naházejí, ale fakt jsem měla ten vnitřní pocit, že to nepotřebuji a furt jsem si říkala, mám čas, no a nakonec nestihlo zbalit. Nejvtipnější na tom bylo, že tvoje máma tě uháněla s tvojí ségrou, jestli máš zbalenou tu tašku do porodnice. Ano, ano. To musíme jako říct tady, to, já jsem se to vždycky zasmál, když jako jsem tady to uslyšel, a už to máš zbalený. Taška tam ležela v koutě prázdná vůbec. Jako, ale taška se, tam byla. Opravdu se nepočítalo s tím, že pojedeme do porodnice. No. Ano. Není to nějaká lehkovážnost, my jsme takový s Markem hodně, že dáme na tu naši, na nějaký ten náš vnitřní hlas, na tu intuici a měli jsme samozřejmě na ten náš domácí porod, i když ono v Česku to není moc běžné, ale v zahraničích je to naprosto běžné, třeba že Holandsko, Nový Zéland, Švédsko, tam se upřednostňují domácí porody. Ano, ano, ano. Domů jezdí porodní asistentky, že jo? Ano, u nás ano, taky ano. Jsou porodní asistentky duly. A takže jsme měli domluvenou vynikající porodní asistentku, ano. Aničku, která tady u nás byla. A protože jsem rodila první miminko, tak sebou chtěla i k dulu. Ano. Takže jsme měli takhle jako dvě ženy, které ale... Které nedorazily. Ale tomu ještě potřeba říct, že a i dopředu třeba nějakému páru, který se chystá třeba jít podobnou cestou toho překotného porodu. Jít podobnou cestou? Nebo, nebo rovnou domácího porodu. Tak já si myslím, že je jako velmi důležitý si vybrat k tomu porodu, nebo k tomu vlastně tomu, když někoho přivádí ten novou bytost jako na svět, tak si vybrat jako lidi, kteří s váma souznějí. A my jsme třeba v začátku měnili vlastně, že jo, tu porodní asistentku, který jsme se rozhodli, že to je, jo, to je super, to je skvělý, to hnedka, jako tam to sedlo hned a pak byl jakoby taková... A důlu jsme vybírali další dobu. Důlu jsme vybírali další dobu, protože prostě se tam objevily třeba i drobné niance. Je jako důležitý prostě i říct, i odmítnout, když vám někdo jako nesedí, tak jako říct to ne a říct, že hele ne, mi se to takhle jako nezdá, nelíbí se mi to a budu hledat jako dál, že to je jako velmi jako důležitý umět říct to ne, když, protože přece jenom to je opravdu jako jak někdo by řekl posvátný okamžik, jo? Já tomu říkám jako výjimečný okamžik, tak já bych u toho výjimečného nebo u toho výjimečného okamžiku opravdu chci jako lidi, se kterýma opravdu jako souzním a kterými jsou, jako, jsou sympatiční. Takže tohle je velmi důležitý a protože i jsem se setkal s tím, že nebo aspoň jsem to tak i vypozoroval, že některým lidem je to jako jedno, jo, a nemělo by vám to být jedno, protože to je opravdu důležitý, kdo u toho vašeho porodu jako je. Ano, protože v nemocnicích nebo v porodnicích to kolikrát třeba nevíme. Tak. Že jo. Mm-hmm. A i ten člověk je schovaný za tím pláštěm a spolíháme na tu odbornost, ale samozřejmě, když si toho člověka pozveme domů, tak je to úplně něco jiného. Přesně tak. No. Potom určitě tam byly otázky typu, jak jsme se třeba připravovali na ten porod. Mm-hmm. Takže, no, já můžu říct, že Dominika se připravovala velmi jako precizně už od začátku těhotenství. Ano, no. To už jako velmi, ona je velmi, ona to má z té vysoké školy, takže ona je taková jako pinklich a ráda prostě se vzdělává v nových věcech, takových v těch, jak opravdu, tak je jako v tomhle tom jako, myslím, že to jako je její jako, jako úžasná, velmi dobrá přednost, kterou jako já kvituju. A takže co tam proběhlo? Hypnoporod tam proběhl? Ano, já jsem dostala nabídku ano. na online kurz od slovenské Ludmily. Omlouvám se Slovákům. Takový to lidé? Takový to s čárkou lidé? Jsme kousek od vás, ale neumím to. A tam jsem chodila na online kurz hypnoporodu. To bylo moc fajn. Já vám dám odkaz do popisku. Ne, že bych úplně prožila hypnoporod. Prožila jsem spíš takový zvířecí porod, ale je pravda, že co se týče těch informací, tak to bylo super. Uh-huh. Že jsem vlastně ani nemusela číst žádnou knížku, protože Ljuďka to tam hezky všechno zhrnula, všechny ty fáze porodu a tak. A opravdu se to tam někde uložilo a při tom porodu jsem věděla přesně, v jaký fázi se nacházím, kde se nachází to miminko. Takže ti to pomohlo? A pomohlo mi to, no. Takže jako, ale spíš ohledně té informovanosti a celkově i třeba jako historie k porodům a tak, jako bylo to hodně zajímavý. Uh-huh. A člověk se na tom kurzu vlastně setkal i s dalšími
ženami, což bylo taky inspirativní. Mm. Tam je důležitý point, nebo fakt toho, že mnoho lidí si myslí, že jako ta žena by to měla jako tlačit a že to prostě, víš, jako, že tohle to je jako takový asi jako nejdůležitější jako bod, který já bych třeba jako zmínil, a to je to, že žena ten porod prostě nás jako neřídí. No. Jo, jakoby řídí ho to dítě. Jo, že to malýho... Nebo tělo. Nebo to, no, tělo, ano, to tělo té ženy řídí ten porod, kdy to samo vlastně se to jako samo to jede v kooperaci s malým. Ano. Jo, že to je tohleto, jako, ale že by tam jako... A když se podaří vlastně vypnout tu hlavu, tak je to úplně jako super. Ano. No, tak to jsem jenom chtěl říct, že, protože to mi přijde takový jako mýtus, jo, že žena musí tlačit a takovýhle věci. A ohledně tohleto jsme tady měli povídání vlastně s Aničkou Kohoutovou před 2 týdny, nebo 3 týdny vlastně o těch porodech, nebo o tom, jak to vlastně funguje, tak doporučuji se na to třeba podívat, kdo to neviděl. Je to tak. No, co se týče další té přípravy, tak potom samozřejmě jsme se připravovali na to, že budeme rodit doma, což je takové specifikum. Jak jsem říkala, není to u nás úplně běžné, takže bylo takové zajímavé kupovat si různé ty věci, co jsou potřeba na ten domácí porod, že? No, ale nebylo jich moc, bylo jich pár. Nějaké jako deky a tak. Prostě člověk ví, že udělá doma binec, jo? Binec a musí si nějak počítat. My jsme měli ještě hodně specifický prostředí tím, že žijeme v Maringotce, máme hodně málo místa. Tak, ale já jsem se tak naplánovala, my máme tady takovou malinkou přístavbu a malinkou koupelnu, takže v té koupelně to tam na té zemi, na té madraci nějak proběhne a taky to tak proběhlo. A nejlepší na tom je, že vlastně ten muž je postaven do takové situace, kdy je opravdu v tomto případě vlastně takový jako, no tak jo, tak fajn, no, že Dominika přijde a řekne, no tak já budu rodit tady na této zemi, tak já tady budu klečet, a to vám třeba říká měsíc před tím porodem, jo, že prostě tady budu takhle klečet, no nebo ležet tady, tam jsem si koupila tu matraci, nebo pojďme koupit tuhle tu matraci, na tyhle tý budu rodit, takže vlastně jsou to takové jako věci, které je, že fajn, tak jo, tak to koupíme, jasně, víš, jakože opravdu se tam nepřipouštěla ta varianta toho, že by to bylo jako jinak, no, což je super. A ty jsi to prožíval, ty jsi vlastně moc jako nepřipravoval, víš? Já jsem se vůbec nepřipravoval. Ty jsi jako jenom věřil, že to bude jako, nebo nějak si cítil, že to bude pořád. Já jsem jako věděl, že to bude jako v pohodě, já jsem jako neměl. Pravda je, že my jsme měli jako variantu číslo 2 a to bylo, že jsme v případě, že by tam byly nějaké jako věci divné záležitosti, které úplně by nepasovaly do našeho nějakého plánu tady, tak že bych tady s tím autem vlastně jako popojel, nebo že bych se tady nějak otočil a teďka bych, jo, ale my jsme ani to auto neotočili, jo, vůbec, byl tam plán toho, že kdyby cokoliv, tak tady je prostě připravený auto a můžeme jako s tím autem jako někam jako pak jet, ale vzhledem k tomu, že ani to auto jsme neotočili, protože tady se vždycky musíme otočit, aby jsme mohli vjet, jo, že vlastně i tu variantu číslo B jsme vlastně zazděli tady tím, že jsme vůbec neřešili ani to auto. No. Takže já jsem opravdu žil v tom přesvědčení, že to všechno proběhne suprově, v klidu, tak jak má být a není vůbec se čeho bát. No. Tak to bylo asi tak jako na ten úvod. No a pojďme k dní, den D. Ano. Já můžu říct, že jsem vlastně 2 dny před tím zpátky ze sobotu jsme rodili, tak já jsem byla na gynekologii tady u nás v Rožnově u moc fajn paní gynekoložky, která dělá zároveň i čínskou medicínu. Našla jsem si jich po těch špatných zkušenostech, který jsem měla. Nutno dodat pro ty, co třeba nás neznají nebo neviděli nějaký jiný povídání, tak my jsme s Markem minulý rok otěhotněli. Marek otěhotněl. Čekali jsme miminko, ale v 9. týdnu jsme o něj přišli, bylo to takzvané zamlklé těhotenství a o pár měsíců později se nám to potom podařilo znovu. Ano. A je sranda, že Maximiliánek se nám narodil vlastně ve stejném období, kdy jsme přišli minulý rok po to miminko. Ano. Takže se nám to takhle hezky se nám to zahojilo a vyplnilo se nám to naše přání. A tak to jenom vzhledem k těm gynekologům, že jsem tam měla nějaké špatné zkušenosti, ale našla jsem skvělou paní gynekoložku. A byla jsem u ní na kontrole, takový jako jedný z posledních, tím, že jsem nechtěla chodit na kontrole do té nemocnice, tak jsem se domluvila, že budu chodit k ním. A měřili mi tam jenom pár minutek ozvy a čekala jsem potom sama v čekárně a paní doktorka vylezla ven a říkala, Domi, vy už tady jako, ta děloha, to vypadá, že už, jako, že už tam probíhají kontrakce, vás to nebolí? A já říkám, ne, mě to nebolí, jako trošku
jako mám pocit, jako, že bych šla třeba na záchod, na velkou, ale jako nic, jako, ale jsem si to furt nějak nepřipouštěla, protože já jsem rodila v 39. týdnu, většinou se rodí až ve 40. a když máte první miminko, tak často je to třeba o týden, o dva později, takže jsem s tím úplně, úplně jsem to vypustila a moc jsem s tím nepočítala, že budu rodit. A o dva dny později vlastně se nám malej narodil s tím, že já jsem potom cítila poslíčky, oni se tomu říkají poslíčci, cítila jsem poslíčky a i při tom porodu vlastně jsem byla přesvědčována, že prožívám poslíčky a k tomu, teď se dostáváme k tomu hlavnímu goro, už cítím na Markovi, že se to chce vychutnat. No já tady musím říct prostě jednu věc a to je to, že protože my jsme měli porodní asistentku, tu Aničku a ta Anička, když tady byla u nás na návštěvě, protože ona by měla aspoň jednou navštívit před tím porodem to místo, že jo? Nebo obydlí, aby se to okoukla, jde co a jak je, tak ona říkala, no, jako většina prvorodiček si myslí, že porodí jako dřív. Aha. Ale většinou je to až jako po tom termínu. Ano. A v 5% to bývá opravdu v tom termínu. No tak musíme tady říct, že Maximán se narodil v ten den. Přesně ano, na termín, ano. Přesně se narodil. A ještě se často stává, že vlastně, když maminka rodí poprvé, tak moc brzo jede třeba do té nemocnice, a, nebo to trvá to dlouho, jo, že jo, ty porody. A já jsem opravdu byla přesvědčena o tom, že budu rodit dlouho. Já jsem fakt, mě by v životě nenapadlo, že zrovna mě potká jako rychlý porod. Jo, že jsem hodně taková jako přemýšlivá a hodně, vím, že se říkal, vždycky musíš vypnout tu hlavu a říkám, no tak to mě bude trvat prostě, než já vypnu tu hlavu. A to prostě to bude dlouhé, to bude útrp. Jako spíš jsem počítala opravdu s tím jako negativním scénářem. A velmi mě to díky tomu jako překvapilo. A tak pojďme už teda do konkrétna. Tak píše se pátek 3. května a já jsem ještě stříhala video, vlog. To je pravda. Začala jsem se na záchod, pak jsem šla stříhat vlog a začalo mi fakt jako hodně bolet pod bříško. Něco jako, jak se říká vždycky, že menstruační křiče, nebo když potřebujete prostě, nebo třeba když vám pracují pro muže. A fakt mi to jako hodně bolelo, jsem si říkala, no tak zkusíme to stopovat, že jo. A to bylo jako po deseti, pak po osmi a pak fakt jako po dvou minutách. Mě to tak jako vyrušovalo, tak jsem jenom dostříhala tak jako čtvrtku toho vlogu, pak jsem to vypla. A říkám, tyjo, asi radši jako zavoláme a nevím, komu jsme volali první. No, volali jsme nejdřív Dule. Dule, no. A Dula nám řekla, že, a víte co, jo, tedy... To je vtipný to, že Dominika, když jako takhle někam volá, tak ona se vždycky směje. Jo, ona prostě, jak je taková ta pozitivní povaha, tak ona vždycky, tak ona říká v těch kontracích, jo, tak opravdu v těch silných kontracích, tak říká, no, já už asi jako cítím, jako že se něco jako děje a směje se u toho, no. No, takže pochopitelně ta Dula samozřejmě jako z toho nenavnímala, že aha, tady už se rodí, ale řekla, no, tak to asi budou ty poslíčci, nebo jo, tak jsme nějak se k tomu dobádali, že to asi můžou být ty poslíčci, protože opravdu Dominika byla v pohodě, vždycky si to tak nějak jako hezky jako prodejchala, jo, a dobrý, a jel se zase dál, no, takže tam potom bylo, víte co, tak až se to zkvalitní, až se zkvalitní, co to znamená, jako až se jako zkvalitní ta bolest, nebo jako co s tím, jako, co znamená to, až se zkvalitní ta kontakce, a Marek, už se ti to zkvalitnilo, a já úplně, já nevím, prostě to, takže až se zkvalitní ta kontrakce, tak potom volejte, protože pak to budeme řešit co dál, no, ano. A pak jsme volali ještě samozřejmě Aničce, Aničce až díl, a ta řekla vlastně úplně to samý, že no, tak to prostě, to jsou ty poslíčci nebo něco na ten způsob a to jako odezní, hele, v pondělí přijedu, uděláme nějaký tinkturky a bude to dobrý prostě. To byl pátek. No, v pondělí přijedu a nějak se prostě víš, jako že to bylo, že vlastně se nepočítalo s tím, že by se mělo, jako, že by měl Maximilán přijít na svět, ano, jo? Vůbec se s tím jako nepočítalo. No a potom bychom vlastně leželi tady spolu v té maringotce, v té posteli. Ano. A mě to fakt jako, tak jako, že to bylo fakt nepříjemné. A
nechtěla jsem moc jako Marka budit, takže já jsem si vzala věci, šla jsem tady do té přístavby, která je tady za náma, pro hosty, a tam jsem si jako chtěla lehnout a ještě jsem si předtím dala teplou sprchu, protože se říká, že když si dáš teplou sprchu, tak buď se to zintenzivní, anebo se to, nebo to přejde. Nebo to přejde, vlastně, Že to jsou jako falešné vlny, falešné kontrakce. No takže já jsem si dala tu horkou sprchu, to bylo moc příjemný. A pak jsem si lehla do té postele a začalo mě to fakt jako bolet. No a pak jsem slyšel, po chvilce jsem slyšel, Marku! No ano, pak jsem, začala jsem jakoby i jako trochu natahovat do slziček, protože jsem byla přesvědčena, že jde o poslíčky. A představa, že tohle jsou poslíčci a že jako porod bude mnohem horší, jak se říká, tak jsem se jako rozplakala a o to hůř se mi vlastně zvládaly ty vlny. Takže já pak, takže jsem zavolala na tebe ty si právě volala ty Aničce. No. Jo. No a Anička právě říká v telefonu něco jako... Že se musí prodechat a uklidnit. Že se musím jako uklidnit, že to nejde, abych takhle prostě jako brečela, že jo, v těch vlnách, že musím v klidu dýchat a tak. Ať se to naučím, než budu radit. Takže já jsem o to víc, já jsem opravdu měla takové jako vnitřní zhroucení, že nezvládnu vlastně, až budu za pár dní rodit, že to nezvládnu, protože ty poslíčci prostě jsou opravdu velmi silné, no. No takže... Že Marek si takhle ke mně jako by lehl ze zadu, viď, a začali se jako, začal vždycky jako, se mnou jako to jako dýchal, já jsem se fakt jako uklidnila, tak já ten čas mám v hlavě jiný, ale mohlo to trvat prostě, já nevím, třeba 15 minut, možná ani ne, já nevím. A pak jsem najednou cítila, že potřebuju na velkou, jo, že se potřebují prostě vykakat. A to já jsem věděla právě z toho hypnoporodu nebo celkově z různých videí, že to už je takové jako... Když přichází, opravdu už přichází ten porod s velkým P, takové to vypuzování toho miminka, takže to je často ten pocit, že člověk potřebuje na velkou. Takže já jsem zbystřila, ty jsi mi pomohl vlastně se sednout nebo jít na nohy. Ano. A říkám, Marko, já potřebuji jít na záchod, ale vnitřně už jsem si říkala, jestli si sednu na záchod a nebude to prostě ta velká potřeba, tak rodím, tak prostě rodím. Jako už jsem to takhle jako fakt jako věděla. Takže ty si, a ještě jsi mi ptal, jestli, pojď Marek, tak půjdeš na tu kadibutku a my máme asi jako 100 metrů od Maringotky, jo, jenom abyste věděli. Jako naštěstí jsem na ní fakt nešla. 100 metrů protože... ne, 20, no, ale... No, 50 metrů. A to by to přišlo vtipný. No, fakt, jako naštěstí jsem tam nešla, protože jinak by se chudák Maximilán narodil na naší, no, jako kadibuce. Já jsem ti tam dal ten kyblík a vlastně na pášku. Jo, ty jsi mi dal takovou tu věc na pášku, kterou jsme vůbec nepoužili. Ano. A potom kyblík jako... No, a pak jsem ještě odběhnul do prostě pro drť. No. A v momentě, kdy jsem přišel s tou drtí, tak koukám, že jako se něco jako děje. No, já jsem si sedla. Ty jsi sedla, no. A přišla mi taková ta první vypuzovací vlna. Ano. A... nešlo ven nic vlastně, že se mi nechtělo kakat. No. Takže říkám, Marku, rodím. Dej sem kam matraci. Takže ty si rychle vzal matraci, povlík jsem jí, tím nepromokavým tím, prostěradlem. Ty si tam takhle dal to prostěradlo, takhle spoložil ty matraci a já se vlastně zvedla, že půjdu na tu matraci a ve chvíli, kdy jsem se zvedla, tak tak mi praskla voda. A ta jsem si myslela, že to bylo až na těch 4. Ne, vedle té matrace. A já jsem se vlastně skutálila na ty 4 a ty si rychle začala volat tý... Jo, já jsem pak volal tý Aničce i ty Dule a jenom si řekla do telefonu... Tak to mám... Ne, počkej, rodíme. To já vím, co jsem říkal. Tak to já to mám celý, jako tady tu část mám trošku jakoby... Jako, jinak já jsem se, že jsem ti pomohla tu matračku. Ne. Nevím, proč tam mám tohle. Jo, ale dáš mi tam poštář ještě asi. Jasně. Jo, dáš mi tam poštář. A no to je jedno, prostě nějak to tam proběhlo, to nějak v rychlosti, protože to fakt byly jako milisekundy, pro mě teda. A vím, že jsem stihnul vzít mobilní telefon a zavolat tý Aničce a říkal jsem jí, Aničko, ležíme tady na 4, praskla nám voda, rodíme, přijeď. Jednoduchý. Ano, a to byla chudák překvapená. A Anička, jo, tak asi, jako jo? No tak já teda jako přijedu, no. Jsme překvapili porodní mámu. Ve 3 hodiny ráno. Já to chápu, ráno. Prostě jako, že to je prostě jako, ona měla ještě den předtím, měla takovou složitou konferenci daleko někde na Slovensku a vím, že to prostě měla náročný. No,
A to samý potom jsem zavolal ty Míše. Mm-hmm. Říkám, Míšo, rodíme, přijeď, hele, jedeme. Jo. Šup, šup, jedeme. A viděl jsem, že prostě jako, že no 2 hodiny, viděl jsem, že za 2 hodiny tady budou určitě. Ano, co jsi ano. Říkal, my jsme měli trošku dál, protože jsme fakt počítali s tím, že ty první porody prostě trvají dlouho, no, to je jedno. Jo. Takže Mareček si potom vlastně sedl přede mě, ano. Protože já jsem byla sice na 4, ale byla jsem trošku výš, byla jsem opřená o jeden schod, co máme v koupelně. Pode mnou byl polštář, ty jsi si sedl vlastně ještě nade mě. Jasně. Držel jsi mi takhle za ruce, já jsem tě za ně jako tahala dolů a vždycky přišla ta vlna. Jsem byl taková jako kladka taková. Ano, ano, ty jsi byl můj držák, bez tebe, já nevím vůbec, jak bych to zvládla, protože já jsem vlastně, já jsem ho ti tahala. Ty jsi tahala, no. Tebe to pak bolely ruce, já jsem to cítila z tebe. Ty jsi prostě tahala, říkal, no. Jako, je to dobré, jako ještě tě mám držet. Ne, to nebylo kvůli tomu, že by mě drželi ruce. Ne, boleli tě určitě. Ne, to bylo kvůli tomu, jestli nechci změnit polohu náhodou třeba. Jo, víš, jako jestli se nechceš trošku posunout ne, nebo to tak. Ne, to já jsem se nemohu ani hnout. No. No a vždycky přišla vlastně ta vlna, ta kontrakce a já jsem teda jako fakt jako řvala k tour. Jsem byla ráda, hodně. Že jsem nad tím nedávno přemýšlela, říkám, tyjo, kdybychom byli někde v paneláku, kde jsou takový ty papírové stěny, tak už by nám bušly na dveře, jako by nám bušla policie. Naštěstí tady mohli bušit jenom veverky a srnky, takže to bylo jako dobré. A fakt jsem jako křičela. Tak jsem jako nevěděla, že jsem toho schopná, takový ty vysoký tóny, takový to, jak piští ty děti, když si hrajou, až do takových těch jako hlubokých zvířecích jako... To ne, tam bylo fakt jako to pištění, jo. Jo, no, to bylo ale jako hodně mě pištění. Přišlo, že jsem i na konci vždycky jela jako takový to... Ne, to bylo fakt jako pištění, no. Jo, hodně no, pištění. Hodně pištění, no. Tak prostě si to pamatuje. Když si pamatuje něco jiného. No ale Marek pištěl se mnou, ne? Ty jsi tam taky vydával nějaký zvuk. Jo, tak já jsem ti pomáhal, ano. Protože jsem věděl, že ano. Prostě ti to pomůže. No pomáhalo mi to, no, ano. Víš, jakože ty jsi tam jako sama. Ano, ano. No. Prostě. Protože to vím, že nemáš ráda. tam potřebuješ prostě vždycky někoho, kdo jako s tebou jako je. No. Ano. A co mě třeba osobně překvapilo, bylo, že vlastně po tady tom vždycky mým pěveckým turné nastalo takové poměrně dlouhé jako ticho a fakt jako uvolnění, že já jsem byla občas schopná si říkat, to já snad usnu, než přijde ta další vlna, že opravdu to tělo si, to mě fascinovalo, že jsem najednou byl klid, najednou mě se nebolo, najednou úplně jako a pak jsem zase cítila, že to jako najíždí, tak já zase Marko, pomoc a on ano a zpívali jsme zase. No a mně přišlo, že tady to trvalo třeba jenom 10 minut, ale přitom to byly 2 hodiny. Hodina 3/4. No. A ještě jsem si tak jako občas pokroutila tou pánví a říkala jsem si, ty já ho tam furt necítím, protože jsem viděla, že miminko potom na konci jde cítit, když už se blíží k tomu otvoru. No, jsi krásnej, no. A pak najednou jsem ho ucítila a to bylo super. Jsem si říkala, jo, už jdeme do finále. Ještě jsem tam měla takový pocit, jako že bych měla jít do sprchy, nebo že by se mi měla nahřát hráz. A tím, jak to bylo rychle, tak už při tom porodu jsem měla tušení, že nejspíš tam budu mít nějaké poranění. Ano. Ale smířila jsem si s tím už v průběhu vlastně toho porodu, což bylo zajímavý. Můžu to říct tohle. A ještě celkově vlastně jsem zapomněla říct, že v momentě, kdy mě přišly ty vlny, tak já jsem úplně jakože občas mi tam najížděly myšlenky a já vždycky v té hlavě jsem jako odpálila úplně pryč. Že fakt, že jsem tam vůbec nepouštěla tu mysl a je úžasný, že jsem to takhle jako měla, jsem za to fakt vděčná a asi i díky tomu to bylo tak rychlý, že opravdu jsem se tomu odevzdala a řvala jsem vůbec, jako nebyl tam žádný stud, bylo mi to úplně jako jedno a prostě jsem se oddala tomu procesu. A jak jsem cítila tu hlavičku, tak o to větší to byla vlastně motivace, i když ona je to čím dál víc a víc intenzivnější, že jo. A pak jsem vlastně i cítila, jak ta hlavička, že jo, prošla a i jak se maličký otočil, protože oni se na konci vlastně takhle otočí a pak jdou vlastně ven. Jediný, co teda mě mrzí, je, že jsem ho nechytla. Tady to privilegium prvního pohledu měl tatínek, ale za což já jsem strašně ráda, ale na mě se podívala až za dosáhle dlouhou dobu potom. Ale ty možná řekni ten zážitek, jaký jo, jsi tak s ním je to super, měl, jo, to bylo krásné. On prostě
on dělal takový No ty jsi ho zvedl do náručí. Jako by takovou tu grimasu prostě, jako, že se jako usměvnu jako grimasu, jo. Mm-hmm. A koukal na tebe teda se otevřenou očima. A koukal na mě s otevřenou očima, samozřejmě. To je jako super úplně. No Mariček se takhle seznamoval, já jsem se mezi tím překulila vlastně na záda, což já jsem se dívala na různá videa, takže já jsem fakt jako tak nějak měla napozorováno, co mám dělat, takže asi bych jako neměla zůstat na těch 4. Takže jsem se otočila a Mareček vlastně ty to chytil a ještě si říkal takový hezký, je, domy, ten je krásný, ten je celý jako ty. A úplně mě to úplně jako dojalo, že jsem ho vlastně ani nemusela vidět v tu chvíli. A ty jsi ho potom... Ty jsi ho potom si vzal, teda ty jsi mi ho potom dal vlastně takhle, jak ho mám teďka, na prsa a čekali jsme, ještě jsme trošku zatáhali za šňůru, takže on začal vlastně brečet, ale normálně, ale jinak by nebrečel. Jinak by nebrečel. To bylo tím, že jenom jsme byli jsme prostě amatéři. Amatéři, takže jsme ho jakoby trošičku jemně zatáhali za pupečník trošičku maličko a jemu se to úplně nelíbilo. Tak no hnedka... a v tu chvíli vlastně ještě volala ta Anička, protože tady holky bloučí. Ne, to jsem pak volal, ty jsem pak volal já, protože ona mi volala někdy třeba kolem před 5 hodinou, tak já jsem jí pak volal na zpátek v 5 hodin 10 minut, malej vyšel ven třeba kolem 5 hodiny, v 5 hodin 5 minut. Ano. A já jsem 5 minut na to volal právě té Aničce, protože jsem měl zmeškaný hovor, tak jsem jí volal. A, momentě, a ona měl, vlastně slyšela. A pak slyšela toto, tak já jsem říkal, no, už je venku, no. A ještě byla sranda, že mě vlastně hnedka potom přišla další vlna, ale už byla taková jako jemnější. Já jsem si říkala, ona už jede i ta placenta, to je hustý. Já jsem si takým se to bude trvat prostě třeba 2 hodiny. A ty si říkala jako, no a já je musím jako navíc. Říkám, v pohodě, běž za nima, já už to jako zmáknu. A ty si odešel a já jsem si vlastně sama vlastně porodila tu placentu, která vyšla na další vlastně tu vlnu, na další kontrakci, vyšla i celá placenta. Jasně. Takže to já úplně, jsem tam úlevně prostě ležela, jenom jsem čekala, až všichni přijdete teda. Mě to tam nějak jako mě obstarat a uklidnit a zvednout a tak. Tam měla malýho, takže to bylo fajné. Jo, bylo to moc hezký. A tady musíme říct, že děkujeme Aničce i Míše za to, že den toho porodu, nebo po tom porodu hnedka, tak vlastně vytvořili super jako podmínky a pomohli nám uklidit a vlastně nastavit takovou hezkou atmosféru. Tak jsme za to rádi, jsme za to vděční. A nakrmili mě. Nakrmili Dominiku. Placentu zpracovali. Tak, takže máme ji v mrazáku, budeme ji zakupávat na zahradě. Takže super. No. A Maximiliánek je tady s náma. Maximiliánek je tady s náma. No. A to je chvíle. Tak. Takže jsme to takhle hezky zvládli, bylo to moc fajn. Jak se cítíš jako muž, který... vlastně odrodil, se tak říká, ne? Jako porodní děda. Já ani nevím, jako prostě... Já nechci se tím živit? Nechci živit, určitě ne, ale já jsem to bral jako samozřejmost. Já jsem nikdy... protože spousta pak jako mužů mi psalo, jestli jsem jako nepochyboval a že by to vůbec nedali a že by na to neměli jako takzvaný koule, jo? A já jako... Já to tam vůbec jako nevnímal, jsem to tam vůbec neměl. Pro mě to bylo tak naprosto jako přirozený, že jsi jako v tom, že vůbec nemáš čas myslet na to, co kdyby, nebo jo. Tamto, nebo ta, jo. Že prostě jo. To jede. A prostě tak jako fajn, tak super, skvělý, jako jo. Vůbec tam nebyla jako ani špetka té pochyby, jo. A samozřejmě tady v tomto případě, kdyby, samozřejmě není to pro každýho určitě, jakoby, každý jsme jiný, že jo. A já tady nechci jako... A hlavně jsme s tím ani jako nepočítali. A my jsme s tím jako nepočítali. Protože Marek vždycky říkal, jo, tak ty tam budeš mít ty ženy. Jo, to jo. To já tam prostě, já tady budu hrát na kytaru. A budu hrát a prostě vytvořím takovou tu skvělou atmosféru. To jsme neřekli, to se nás taky nedoptali, jaké byly představy, jaká byla realita. Ano, představy byly takový, že Dominika bude hezky rodit, bude tam mít ty asistentky, bude to skvělý. Bude poslouchat tu hudbu a bude to úžasný. A budeme se dívat na hvězdy a teleskopem a všechno super. No a nakonec to dopadlo samozřejmě jinak, ale byl jsem... Měli jsme úplně jiné představy, jo. Ano. A vlastně jsem si říkal, tak přijdu jako k hotovýmu, víš? Jako, ano, já vím, když jste takhle i říkal vždycky.
Ve mně tam vůbec nebudeš potřebovat, jo, jo, jo. Co říkal. A tak to říkali většinou ty lidi, jako ty chlapi, co jako zažili něco problémů. I třeba ženy říkali, že nechtěli to. Nechtěli takže. Prostě jako ten muž drží jenom prostor a tam, kde si co si, jo. Já si to taky myslela, ale bylo to úplně naopak. Ale pak jako já tady prostě všude tady lítám, že dělám tady makám, to jsme se to odřel, jako taky, jo, že se nemyslete, jako, taky jsme se jako to... My jsme to teďka museli trošku stříhnout, protože nám Maximiliánek se zbudil a měl hlad, takže jsme ho nakrmili. Uspali. Uspali a je klid. A můžeme se bavit. A je o nějakou hodinku později. A můžeme se teďka bavit dál. Myslím si, že já jsem zapomněl říct jednu důležitou věc. A to je, že stejně tak, jako je důležitý ten porod a jak probíhá, aby to všechno bylo jako fajn, aby žena se cítila jako dobře. Mm-hmm. A jako tak, takzvaně přirozeně, no. Tak je důležitý i to, co se děje po, to znamená to poporodní, aby se cítila jako... Myslíš v šesti nedělí? Ano, v tom šesti nedělí, aby se cítila jako v klidu, v bezpečí, jo, aby... A že k tomu je potřeba i nějaký servis, protože ty jsi nebyla schopná tady najednou chodit a prostě něco tady jako dělat a řešit. Ano. A chtěl jsem tím říct, ještě se omlouvám, jenom jsem tím chtěl říct, že je tohleto velmi jako důležitý. A podle mě se tohle hrozně jako podceňuje. Mhm. A ty muži, kteří se nezažili ten porod doma, tak vlastně vůbec třeba nemusí ani tušit, vlastně, co to všechno jako, jako obnáší potom. Ano, je to tak. Nás teda upřímně s Markem šesti nedělí hodně překvapilo, viď? Mm-hmm. Jak jsem říkala, nebo jak se tady Marek dělal trochu srandu, nebo že jsem se jako hodně připravovala na ten porod. Tak ano, připravovala jsem se na porod. Tak trošku to šesti nedělí šlo jakoby bokem, nebo ani ne bokem, ale prostě se o něm tak jako celkově toliko nemluví. Mm-hmm. Takže i když jsem tady měla v mrazáku nějaký polívky a počítali jsme s tím, že to bude třeba náročnější a že zastaneš nějaké činnosti, tak jsme nečekali, že to je až takhle strašně náročný. Mm-hmm. Tím, že tam proběhlo nějaký poranění a celkově ten porod je velká zátěž na to tělo. Ano. Mě to překvapilo, že jsem se třeba po porodu ani jako nenarovnala, protože vlastně jak se vám ta kostrč, jak se vybočí a uhne se tomu miminku, tak se nějakou dobu dostává zase zpátky, takže já jsem chodila jako v předklonu. Byla jsem ráda, že jsem si došla vůbec jako do sprchy a bylo to opravdu hodně náročné, takže my vlastně už hnedka druhý den, viď, tak jsme volali naší kamarádce, tímto jí taky, pokud se teda na to kouká, pokud ne, tak jsme jí děkovali mnohokrát a ještě jí hodně dlouho děkovat budem. Děkujeme Lucii Ponikelské, se kterou tady máme spoustu rozhovorů, protože Marek prostě se ráno zbudil a usoudil, že je toho na nás moc, že je potřeba, aby nám pomohla nějaká ženská ruka a vlastně k nám do Beskyd z Jeseníku Luce dojela, takže strašně moc jí děkujeme. Pak přijela ještě jednou, uvařila, pomohla nám vyprat, vlídné slovo, byla s pejskama, tady nám šla, protože máme dvě fenky. Ano. Na ty nesmíme zapomenout, taky ano. Se nás lidé ptali, jak reagovali pejsci na porod, naše fenky na porod. Takže je to opravdu nás to zaskočilo tou intenzitou a tím, co je všechno vlastně potřeba. Ale jako v dobrým. A já jsem potřebovala opravdu jako pomoc, protože já jsem nebyla vlastně schopna ničeho, já jsem jenom ležela s tím miminkem. Prostě to bylo fakt jako těžký. Minimálně ten týden. Pak už jsem začala trošku chodit a teďka už je třetí týden a už je to jako v pohodě. Ale jo. Fakt ty začátky byly krušný hodně. No, jako jo. Ale jako my to myslíme v dobrém. Není to jako nic jako ve špatném, je to prostě jako v dobrém, že prostě je dobrý tady o těch věcech celkově mluvit, protože zase mám pocit, že se tady o tom vůbec jako nemluví. Pro ty ženy a vůbec celkově v té společnosti je tohle taky jako tabu. Všichni říkají, jo, šestí nedělí je to tak jako těžký, užijte, jo, anebo vlastně někdo říká, užijte si to, tohleto. Ale co všechno vlastně jako... Víš, jako co všechno, tak bych to řekl, co to všechno vlastně obsahuje, ano, ano. Jo, tak nějaký poporodní servis, jo, že třeba by, takhle, doporučuji třeba pro jako chlapy, prostě, když budete mít doma jako ženu a třeba budete chodit do práce, tak doporučuji, abyste si vyhlídli
nějakou jako asistentku nebo někoho, kdo je schopný vlastně ošetřit tu ženu místo vás, jo, jakoby třeba v průběhu toho 6 nedělí. Je to strašně důležitý, protože podle mě je tohleto jedna z nejdůležitějších věcí, pečovat pak o tu ženu vlastně hnedka po tom porodu. Mm-hmm. A když to neudělá samozřejmě někdo má rodinu, že jo? Jasně, když to neudělá ten chlap, který třeba chodí do té práce, jako, jo, tak je pak dobrý vyhlídnout si někoho, kdo je schopný jako během toho 6 nedělí tady pravidelně nějakým způsobem jako chodit a pomáhat ošetřovat tu vaši ženu. Jo. Je taky pravda, že my jsme taky úplně v jiné situaci, protože třeba v porodnici je ten komfort mnohem větší, že jo? Jsou tam ty sestřičky, pomáhají, vysvětlí spoustu věcí, přinesou jídlo, což my vlastně hnedka po porodu jsme tady, že jo, ta porodní asistentka Dula tady byla nějaký 3-4 hoďky možná, mm-hmm. a pak odjedou a vy jste najednou sami. Ano, ano. Takže je to takový, je to skvělý, je to krásný, zachová se ta intimita a my jsme si mysleli, že vlastně budeme skoro celý 6 nedělí úplně sami, ale nakonec jsme obrovsky přivítali pomoc. A pak je taková další důležitá věc a to je, že vlastně my jsme to trošku zmínili, to kojení, že doporučujeme, když jako takhle rodíte poprvé, tak doporučujeme dopředu si zajistit laktační poradkyni. Ano, my jsme to neudělali a já jsem měla takovou naivní představu, že přece to miminko se narodí jako a všechno umí, včetně jako toho se přisát a kojit, což on se vlastně jako by přisál, i když mu to chvilku trvalo po tom porodu, ale já jsem pak udělala několik chyb, on asi taky, a skončilo to s úplně, se omlouvám všem, co jsou na to citliví, ale prostě měla jsem fakt jako hodně bolavá prsa, krvavá krvavé prsa. Krvavé bradavky, prasklé bradavky, všechno se vším všude, co nechcete slyšet, tak to prostě tady řekneme, prostě bylo to fakt jako špatný. Maličký prostě pil místo mlíka chvíli krev, takže jsme potom museli dát na nějakou dobu prostě lahvičku, aby se ty prsa zpamatovaly a tak dále a tak dále. Bylo to obrovsky těžký období, hlavně teda pro mě, strašně mě to bolelo. Říkám to na rovinu, fakt mě to jako hodně bolelo. Troufám si říct, že v té době jako víc než samotný porod, samotné kontrakce, takže si to asi umíte trošku nějak představit. A tohle jsme třeba, my jsme fakt jako to 6 nedělí podcenili a na schvál tady o tom mluvíme i o těch negativních zkušenostech, aby prostě se o tom víc mluvilo, více tomu předešlo a víc se to dostalo z takového toho jako utrpení do toho užívání. Mm-hmm. Já jsem něco maličko zmínila na svým osobním Instagramu a ozvalo se mi jako spoustu žen a překvapilo mě, že i mi tam psali třeba o poporodních nějakých depresích, o tom, že na tohle období strašně neradi ty ženy vzpomínají, že třeba taky prostě různé problémy s kojením, ale nejenom s kojením, fakt jako hodně ty psychické a emoční věci, že se tam odehrávají, někdo měl vůbec jako strach se starat o to miminko, takže určitě by se o tom nemělo víc mluvit a bylo by strašně super, protože my máme vlastně porodní báby, že jo, máme typ, nebo kdo nechce bábu, tak má porodnici, máme nějakou péči v těhotenství, gynekologii, ale v 6 nedělí tam prostě nikdo není, tam jako když už tak třeba ta laktační poradkyně, že k vám jednou přijde a řekne jako no takhle si ho přilož, ale to je vlastně všechno, není tam žádná... Chybí mi tam prostě nějaká poporodní bába, která s váma klidně bude i několik dní a bude prostě s váma jako v klidu utěšovat. Jako, můžou to být maminky, ale ne každý má samozřejmě tu možnost, ne každý má maminku, ne každý má dobrou kamarádku, ne každý má zkušeného člověka u sebe, takže to je taková... Nevím, možná by to bylo i fun jako vymyslet nějakou takovouhle pozici jsem, pro ty ženy. No, právě, že možná jsem přišli na, jakoby na díra na trhu, díra na trhu, jo, ale prostě fakt tohle to je věc, která, jako, o který se nemluví, je to tabu a mělo by se o tom mluvit. A stejně tak říkám, ještě jednou to zdůrazňuji, je to kojení, že dneska jsme přece jenom ta společnost je teďka taková, jakože jako kojení prostě za každou cenu, musí to prostě jako takhle, jo. Dřív to bylo trošku jinak, protože třeba já jsem byl odchovaný sunarem, spousta mých vrstevníků taktéž,
a bylo to, dívalo se na kojení jako tak jako prapodivně, jako zvláštně, jako jo, teďka je to úplně zase jinak samozřejmě, ale co by se nemělo přehánět, to, že když tu ženu to hodně bolí, jakože fakt jako hodně bolí, což jako vy samozřejmě poznáte, protože z toho brečí a prostě je to špatně, nebo jí tečí krev, nebo vidíte, že má popraskaný bradavky, tak prostě jako je dobrý to prostě jako přijmout, že to teďka v tuhle chvíli, teďka to tak jako úplně nemá být. Odpočinout si, nechat to být a nenechat na sebe působit tlak toho okolí, že to musíte za každou cenu, to i přesto, že ty, to prostě to, víš, jakože každý jsme individuální a máme tu hranici tý bolesti někde jinde. Jo, a mě fakt jako mrzí, že se tady o tom nemluví, protože kdyby se o tom mluvilo, tak by pak vznikla nějaká určitá norma, nebo by se o tom v té společnosti víc jako mluvilo, vědělo by se o tom a nepřistupovalo by se k tomu jako k nějakému jako, jako k tabu. Jo? Prostě, protože já opravdu jsem volal těm ženám jiným o radu, protože ty jsi nemohla, jsi byla úplně vyřízená, tak prostě všichni skoro do jednoho, je to obrovský tabu, intimní, nemluví se o tom, jo, já o tom s nikým nemluvím, je to takhle a ta včera taky jedna žena, kamarádka na Instagramu, taky mi psala, že prostě o tom vůbec nemohla mluvit, že její rodina prostě jí úplně sepsula, že když řekla, že byly bradavky a že bude muset malýho krmit z lahvičky, tak to bylo hnedka zlé, jo, takže vůbec nebát se o tom mluvit a nebát se prostě si říct, ale tak když to teďka nejde, tak to prostě nejde vůbec jako, jo, a si myslím, že to je jako nejdůležitější. Jako, je to tak, nejdůležitější je spokojená máma, tak. Spokojený dítě, spokojený tatínek, přesně spokojená tak. Rodina. Přesně tak. Na těch 14 dnech se osvědčilo poslouchat sami sebe, poslouchat nějaký vnitřní hlas a intuici, protože já musím říct, že jsem se od toho i trošku odklonila tím, jak člověk je najednou překvapený, ty hormony jsou jak na horské dráze, všechno vás rozbrečí, já jsem brečela teda hodně těch prvních 14 dní. Tak a ještě vám každý něco radí, něco jiného. Marek to tady trochu nastínil. Někdo je i víc takový třeba dogmatický, což vy si berete hrozně jako k srdci v tu dobu. Tak je dobrý prostě poslouchat sám sebe a my víme, jak to má být pro nás nejlepší a to, co je nejlepší pro nás, nemusí být nejlepší pro celou společnost. Je to stejné jako s tím porodem. To, že my jsme rodili doma, tak samozřejmě neříkáme, rojte doma, je to prostě nejlepší věc na světě. Nikdo, i kdyby mě zavela intuice, něco je špatně do porodnice, tak tam jedu. Takže se vracíme zase k tomu, co tady říkáme v hovorech ze země neustále. A my jsme strašně šťastní, že se nám to takhle hezky povedlo. Já jsem šťastná, že těch hrozných 14 dní mám za sebou. Doufám, že už mě nepotká nic takového. A že tady máme prostě zdravýho, krásného Maximiliána a je nám dobře. No, takže jsme chtěli jenom vlastně říct tu naši pozitivní zkušenost i tu naši negativní zkušenost, i když je to intimní. A doufáme, že to bude mít smysl, že jsme to vlastně řekli. Jo, já si myslím, že to je fakt hodně jste se nás na to ptali, tak vám to teďka takhle jako zase jako říkáme úplně jak na podnose. A jedna věc je prostě naplánovat si hezky ten porod. To, že přijde na svět nová jako nová bytost. A pak je druhá věc je jakoby hezky se zahojit v bezpečí. Jak fyzicky, tak i psychicky. Tak psychicky a tak. A vlastně obnáší to vlastně nespočet dalších jiných jako balíčků, o kterých se právě paradoxně nemluví. A je to škoda, že se o tom nemluví, tak aspoň touto formou teďka to takhle jako vysvětlujeme a říkáme, že je důležitý o tom mluvit, je důležitý, když to prostě nejde, tak hlavně se uklidnit, být v klidu, v pohodě, protože když nejste v pohodě, tak samozřejmě pak se to přenáší i na malýho, nebo na malé, že jo, miminko a tak, takže my jsme zatím jako v pohodě, v klidu, my jsme jako dobrý, takže jsme to všechno zvládli, takže včas teda poměrně si myslím, takže. Když jsme zapomněli naše dvě fenky, tak my máme vlastně tu naši koupelnu, tu místnost máme oddělenou dveřmi a máme štěně, Polárku, ty je jeden rok, 28. dubna byl jeden rok a pak máme 13-letou
možná i 14 letou, nevíme možná přesně. Možná 15 letou. Aničku, obě dvě, ta Anička australský ovčák s ničím, Polárka je australský ovčák, i když má uši a koli, to je jedno. A ta malá samozřejmě, když mě slyšela jančit tady jak na lesi, doslova na lesi vlastně, tak ta se dobývala vlastně dovnitř vždycky, jako, ale jako ona nesmí do té místnosti, takže tam jako nechodila, ale byla z toho jako hodně... Bála se prostě o mě. Jo. A když se narodil malej, tak byla šťastná, chtěla ho jako furt volízávat. No. A doteďka ho vlastně chce pořád volízávat. A Anička, vlastně ta starší fenka, ta už měla jako vrhy a má takovou krušnou minulost a myslím, že už v tom svým důchodovém věku ta to tady prospala někde na terase. Ta má na terase celou dobu a i když si jako křičela, tak ona s ní to vůbec nic nedělalo. Ona prostě no, jako byla klidu, fakt jako byla v klidu a byla věděla, o co jde. Ta stará stařenka zkušená. Ona věděla, o co jde. Držela jako, prostor. A vůbec to jako neřešila. Vůbec to neřešila, fakt. No. A když se dá těm malým, tak ho taky. Tak jenom zavrdila ocasem, jenom očuchala a dobré. A dobré, no. Takže... Takže takhle na to reagovali naše fenky, nežádlí, jsou v pohodě. Marek s nima chodí pravidelně ven už teďka, takže to je super. A už je to dobré, už máme tak nějak, už jsme v kolejích. A jsme šťastní za to, že jsme zdraví, že všechno proběhlo dobře. A držíme palce moc všem nastávajícím rodičům, nebo ano. I těm stávajícím rodičům. Víme, že ještě před sebou máme spoustu výzev. A děkujeme všem, kteří otevřeně sdílejí, ať už dobré nebo špatné zkušenosti, prostě jakákoliv zkušenost, která může pomoct ostatním, se počítá. My vám taky moc děkujeme za spoustu pozitivních zpráv a vůbec jako za veškerou podporu, kterou jste nám dávali. A toho si nesmírně moc vážíme, že se nám podařilo vlastně během těch 4 let, že teďka jsme měli vlastně narozeniny, že jo? Tak vlastně během těch 4 let, já jsem moc vděčný a myslím, že Dominika taky, že se nám podařilo vytvořit, i když to slovo nemám rád, teda jo, tak jakousi komunitu lidí, kteří s námi jako různě takhle tráví čas tím, že se nás občas spustí, tím, že nám napíše nějaký e-mail nebo komentář nebo vůbec celkově dá nějakou pozitivní zpětnou vazbu a my jsme za to jako opravdu velmi moc vděční, že se tohle to nám za ty 4 roky podařilo takhle vybudovat. Viď? Uh-huh. No, tak vám prostě takhle jako chcem poděkovat. No. Děkujeme moc. A děkujeme i za to, že se spolu podílíte samozřejmě na tvorbě Hovoru ze země. Je to krásné, že můžeme takhle spolu stále tvořit a teď tady začalo pršet. Ano. A do toho nám svítí sluníčko. Ano. Takže někde tady někdy bude asi duha. Duha, která nevznikne bez toho deště. Mimochodem, věděli jste, že když budete ve výšce, třeba někde na úrovni třeba Rogala, nebo když budete padat padákem, tak uvidíte tu duhu ne takhle do obloku, ale do kulata? No. To je zamyšlení. To je na závěr, aby nám nezakrnili naše mozečky. Aby nám nezakrnili naše mozečky. Ano. No ne, tak my vidíme duhu takhle, ale z výšky vidíme do kruhu. Jak je to možné, že máme kruhovou? Duhu. Jako... Ne kulatu, ale kruhovou. Kruhovou. Možná žijeme v kruhové zemi. No, nicméně, každopádně my se s váma loučíme. Užívejte si každýho dne. A budeme jara se, léta. Jara léta, ano. Budeme se na vás těšit příští neděli opět zase v plné formě, s plnou parádou. Na viděnou. Na viděnou. Tak ahoj. Malý spí, ale taky zdravý. Malý spínka.